Se vítejte u druhého dílu Obrázek kvízu, no a my jdeme na to. Kastrol. Ne. Jo. Kastrol. Stůl. Mísa. Nůž. Pánev. Toustovač. Vidlička. Čajník. Já vám chci říct, pokud jste viděli předchozí díl, tak se ani podívejte dřív, než zkouknete tady ten díl. Šálek. Lžíce. Sklenice. Trouba. Talíř. Nůžky. Myčka. Koš. Příbor. Otvírák na konzervy. Čajová lžička. Jo, a potom po nějaký době dostanete dalších 10 bodů navíc. Hrnek. A trouba. Podnos. Čajová konvice. Kávovar. Židle. Metla. Koště. Skříň. Sekáček. Vývrtka. Ubrus. Spíš. Otvírák. Ne. Otvírák ne. Jo. Otvírák. Lahví. Mixér. Váleček. Na těsto. Síto. Šuplík. Trichtýř. Sklenice na víno.
Nůž na steak. Na steak. Tuto jsme přišli, to bylo hodně dlouho. Citron. Ždímací. Pánevo, to bylo taky hodně těžký slovo, jsme ho tu přišli. Jako ne pánev, ale to bylo, myslím. A sporák. Sklenice. Jídelní. Hůlka. Police. Obracečka. Cedník. Kartáč. Džbán. Pizzařezačka. Pračka. Kalíšek na vejce. Barová židle. Nůž na chléb. Kráječ na vejce. Vysoká židle. Vařečka. Mašlovačka. Olej na česnek. Nůž. Na sýr. Mačka. Dlo. Brambor. Tak jo, takže to by bylo pro další video úplně všechno. Pokud se vám líbilo, budu moc rád za každý like, odběr, sdílení videa, máme zase tady odpovědi. Zase si můžete něco u Castoru dozvědět.